Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, no prostě všechny, co mají rádi svět, čar a kouzel. A vítám vás u dalšího videa, ve kterém se podíváme na něco trošku netradičního. Zjistíme totiž, kdo odebírá můj kanál Cage Dragon. Na YouTube se totiž můžete, pokud máte svůj vlastní kanál, podívat na nedávnou aktivitu odběratele a také členy kanálu, kteří vás podporují. A mě zajímá, kdo má odběr na tomhletom kanále. Samozřejmě doufám, že nikomu nebude vadit, že to tady zveřejním. Oni sami mají nastaveno, že ten odběr je veřejný, že můžu vidět, že mě odebírají. Taky doufám, že můj content není natolik kontroverzní, aby jim to vadilo. Ale kdyby jo, tak samozřejmě stačí se ozvat a něco bychom s tím udělali. Dáme si od začátku a dáme si to podle počtu odběratelů. Největším odběratelem je Tomáš Krch. 29.3.2019, tedy fakt reálně na začátku tohohle kanálu. Tomáš Krch, ok, jo, to je tenhle ten channel. Ty kráso, jsem vůbec netušil. Možná, že streamuje někde nebo něco takového, ale tohle... On asi měl i jiný název ten kanál původně. Tom's Gaming Life, je to možný, že tady tohle byl i původní název kanálu. Ale pamatuju si tohohle týpka. To byl ale extrémně úspěšný channel. Já nevím, proč týpek skončil, nebo jaký k tomu měl důvod, nebo třeba říkám, možná streamuje třeba na Twitchi, nemám tušení. Poslední video je před 3 lety. Ale děkuju za odběr, Tome. Dalším velkým kanálem je Jarindela, který jsem komentoval i na mém hlavním kanále, který mě odebírá od 22.2019. Jinak by the way, mám hlavní kanál The Top, kde jsem točil úplně stejný video, moje odběratele na tom kanále, takže můžete mrknout tam. A tady máme Jarindelu, takže to jenom vlastně zopakuju, je to kanál, který dřív točil top 5 videa a teď momentálně už není taky moc aktivní před 8 měsíci, před 5 měsíci, nejpopulárnější videa, jak jsem říkal, jsou takové ty fakta, top 5 a podobně. Pamatuju si, že i komentoval nějaká videa, která jsem sledoval, takže asi ten účet aktivní je, ale už netvoří. Třetí je Kája. Má 116 000 odběratelů, 13.8.2019, ale všichni tři mě začali odebírat fakt reálně v začátcích tohohle kanálu, takže mají odběr skoro celou dobu, co ten channel existuje. What? To jsou videa z farmy? 59 milionů zhlédnutí Kaulift a ještě jsem to navíc někdy viděl, cože? Ten channel má 100 000 odběratelů a má 59 milionů zhlédnutí. Cože? To video z roku 2015 vidělo skoro 60 milionů lidí, nebo má tolik zhlédnutí. Je to video, kde zvedají nějakou chudinku, asi nemocnou krávu nebo něco. Těžko říct. WTF? Nechápu. Mr. Tomcat, tak o tomhle to vím, že mě odebírá. Víte, proč to vím? Kamaráde, Cage Dragon, celkem dobrý. Nevím, nedal bych nejlepší, ale dal bych celkem dobrý. Kdo je Cage Dragon? Ty nevíš, kdo je Cage Dragon, vole? Ne. Nejlepší videa o lore Harry Potter, vole. Dogolem TV, kam bys... Děkuju, Tome, díky moc. Pak je tu Hestrank, kterého jsem komentoval i na mém hlavním kanále, protože ho odebírá taky. A je to kanál, který dělá Minecraft videa, tím, že ne nějak úplně pravidelně, ale mají views, nice. Potom je tu Becky, už jsme pod 100 000 odběrateli, takže pouze 5 účtů na tomhletom kanále má přes 100 000 odběratelů. Potom je to Becky, 19.8.2022 mě začal odebírat Becky. Ok, a je to taky Minecraft slash něco youtuber? Asi hlavně Minecraft, když se na to dívám. Yes. Vidím, že vydal video před 4 měsíci a teď má zrovna 17.2. dnes, když natáčím toho video premiéru. A taky jako zajímavé mezery mezi videí, tedy před 7 měsíci, pak před 4 a teď až dnes. Zvláštní. Tak před 1 rokem asi točil nějak pravidelněji. Tady vidím, že těch videí je relativně hodně. Pak je tu Michal Horák, což je hudebník, toho znám. Především si pamatuju jeho písničku s Pokáčem, která dost možná bude, ano, mám rád jeho styl humoru a přednesu. Michale, zdravím. Potom tu máme Dana Chmela, 30, to vidíte, že ty skoky jsou velké, že tady nemáme rozhodně tolik odběratelů s velkým počtem odběratelů. Dan Chmel, to mi nic neříká, vůbec netuším. Ok, tak už taky nenatáčí. Ty videa jsou před rokem, všechny, co jsou tady. Vím, že tady nemá moc views, kde vzal ty 36 000 odběratelů, nemá tady úplně nějaká extrémně populární videa, ale jako samozřejmě mohl ty odběratel nazbírat, neříkám, že ne, ale jenom mi to přijde zvláštní ten počet odběratelů na počet zhlédnutí u většiny videí, ale asi se tomu Dan už nevěnuje, ale jinak to byl takový, jako řekl bych, youtuberský content.
napodobují IG fotky své snoubenky, napodobují Instagram fotky, jo, prostě YouTube content. Pak tu máme Ivocha, tak toho určitě většina z vás, co sledujete Harry Potter scénu, tak zná. Je to vlastně jeden z mála YouTuberů, který točí to, co já vlastně, dá se říct. Myslím, že moc nás nebude, no, jako ten Harry Potter obsah si pamatuju krom mého kanálu akorát jeho. Perla v láhvi, a to ještě je takový kanál, který je slash Piráti z Karibiku, ale jsou tam dobrý videa i o Harry Potterovi. A ještě Filip Kout, takže to je asi všechno, jinak ani nevím, že by někdo ještě točil. Pak je tu Soarin 424 HD, vůbec netuším. Jsou nějaký remixy a videa z My Little Pony, okej. Okay. Potom je tu Homer 821, to mi též nic neříká, vidím, že mě odebírá od 18.2.2019. Tak týpka znám. Aha, tak jo, tak to vím, kdo je. Video před 16 a 15 lety, tak to si děláš srandu. 28.11.2006 psal jsem, ty vole, diplomku o YouTube do prdele, kdy byl založený přesně. To nedám teď z hlavy, ale to je reálně jako do roku v podstatě od založení toho YouTube. To je šílený. Pak tam je Olympic WS, netuším, taky channel neznám. To je strašně zajímavý, prostě tady každý channel je něco úplně jinýho tady. Pak je tu Hunter.cz, to mám pocit, že byl kanál, který točil nějaký parodie nebo něco takového. 6.2.2023, takže to je fakt čerstvý. Ale myslím si, že to je kanál, co měl takový ten nejslavnější pík před x lety, vidíte, před 2 lety poslední. Jo, ano, kouzelná školka parodie, tady, já to si vybavuju, to znám. To vím, že existovalo, ne, že bych to nějak sledoval, ale vím o tom. A vidíte, že tady už jsou ty odběratele nějak kolem 10 000, Skotos Studio, tak se mrknem ještě. Ale to je aktivní kanál. Hogwarts Legacy objel řešil. Objel svojho Patronusa. Čak pojďme na to. Čo to je? Patronus? Z Harryho Pottera. Aha, to je asi streamer. Tak to je Thorn Blade. Okay. Roh, alebo bodec. Sladké alebo sladké. Okej. Tak přeju hodně úspěchu. Pravidelné streamy, dobře. Někdo, kdo by mě tu zaujal. Iva Jakšová třeba. 10.8 odběratelů. Jaká vlogerka to vypadá. Jo, vlogerky, tady jsem klikl tady na ten ask, jo. A vidím, že tady má prostě videa před 5 lety, teď před 2 měsíci, zajímavý. Mě vždycky překvapí, když někdo má třeba 10 000 odběratelů a má prostě 2 nějaká videa, co mají víc zhlédnutí, nebo 3, a pak... Jak se to stane? Já jsem vždycky měl, když jsem začínal, tak jsem úplně nesnášel to, že jsem nikdy neměl odběratele. A ještě tady třeba Goldy. 18.7.2015. To je taky borec, co točil před 6 lety, 2017, a teď už netočí, jo. Okej, okay, tak to je šílený. Probrali jsme Cage Dragon, prohlédli jsme nejslavnější odběratele mého kanálu, není jí za stolik. Doufám, že se nikdo z nich neurazil, že jsem je tady tak trošku zveřejnil. Zároveň doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak dejte palec nahoru, lajčík, odběr kanálu Cage Dragon a těším se na vás zase u tradičního kontentu, to znamená Harry Potter videí, které tady určitě budou vycházet, a také u Hogwarts Legacy, u kterého máme ještě pořád co dělat, máme co pařit, protože tam je toho spousta na prozkoumávání i po hlavním příběhu. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.